Čus, já jsem zpátky s novým videem a opět jsme tady na Babyzile, kde jsme minule vlastně odklízeli ty následky těch velkých dešťů. Teďka už máme ten trail zpátky vlastně připravený, víceméně všechno, co tady máme postavený, je jezditelný. A tu stavbu jsme zatím skončili vlastně tím velkým skokem, který máme teďka připravený na hrubo, takže teď bude čas na toto vyzkoušet a zjistit vlastně, co s ním budeme muset udělat tak, aby jsme ho mohli dát do čista, takže pojďme to teďka pojezdit. No a dáme si to jenom tady z toho dopadu vlastně toho druhého skoku. Ten vršek relativně celý je dobře jezditelný, ale ta velká klopenka ještě potřebuje trošku vyschnout, tak ji nebudeme zbytečně trápit. Tak jo, tak jdem, tady samozřejmě je to takový ještě vlhký. Transfer na pohodku. Yeah! Yes! Pecka! Vysmatost. Ale byli jsme z toho tady celou dobu nervózní, že na tenhle ten skok bude velká rychlost, ale myslím, že to vychází úplně suprově. Budeme ještě potřebovat trošku zvýšit ten dopad, malinko to tam pošejpovat. Teď samozřejmě to nejde úplně 100%, ale až nám to úplně vytvrdne, tak jsem přesvědčený o tom, že to bude skvělý. Takže perfektní a můžeme pokračovat dál. Nemá to. A jak už v minulém videu Kuba říkal, tak otvíračka Babyzily bude 19.10. My všichni se už na vás těšíme, jak se společně zašeredíme tady tenhle nový trail. No a nám nezbývá nic jiného, než jít zase makat. Vím, že několikrát jsem říkal, že stavíme teďka velký skok, ale nenechte se mást, zase těma rozměrama to není tak velký. Měli jsme v plánu vlastně, aby ten největší skok tady nahoře byl podobný jako ten druhý na Dirdzile a celkem nám to vyšlo. Oba dva ty skoky mají někde kolem 6 metrů, takže není to zase úplně nějaký obr. Rozjeli jsme teďka práci trošku na dvou frontách, i přestože tu předchozí rovinku musíme ještě dotáhnout, tak jsme začali tady odkryvat vlastně tu další část, tu další rovinku, na kterou se vlastně celou dobu fakt hodně těším. Tam nahoře se nám to trošku víc rozjelo a chtěli jsme v té lajně mít i nějakou část, kde to pojede rychle a budou tam třeba nějaký větší skoky, aby to byl takový zajímavý mix, ale tady se snad vrátíme zase trošku víc takovým těm jibovacím věcem a vlastně v celém tom lese nejsou moc nějaký terénní nerovnosti, které bychom mohli využívat, ale tady máme jednu z takových mála příležitostí a tady za mnou by potom měl stát nějaký step-upovej skok, máme tady docela pěkný ten terén k tomu a nebudeme tady potřebovat tolik hlíny a máme tady ještě nějaký varianty, s kterými pracujeme, takže na tohle se hodně těším, tady si myslím, že to bude zajímavý, takže rozjíždíme další rovinku.
otočíš, houpneš si tak a tady dáš ten. No. Tak, aby si tam nějak jako tu rychlost mohl skorigovat, ať jako zrychlit, zpomalit něco, uvidíme, jak to bude. Tak. Shapesy nebudou mít co žrát. Že my už teďka máme dokončenou vlastně i tu obíšku, která se teda skládá z dvou boulí, pak máme jako bouli do nájezdu do zatáčky a bouli zase zpátky do toho dopadu. Myslím si, že to bude využívaný spíš třeba na nějaký první jízdy, kdy se to tady člověk obhlídne, ale jsem docela rád, že jsme to tady udělali, protože je to v tom místě, kde jsou vlastně ty dva největší skoky té liney a doufám tak trošku tajně, že to pomůže zase trošku víc lidem se na tu lajnu odvážit a dát jí. Samozřejmě v ideálním případě bychom celou tu lajnu chtěli stavět úplně postupně, ale sem tam ta logistika je taková, že musíme postavit i nějaký kousky pospátku. Teďka máme teda docela velký část tady té další rovinky, máme odraz toho step-upu, bouly a teďka začneme dělat dopad takového shark finu, který půjde z velký klopenky tady, takže tohle co si ještě postavíme pospátku. A vlastně nemůžeme si tady tenhle sem příjezd zavřít, protože už bychom se sem zase nedostali s tou hlínou, takže občas je to trošku složitější, ale byli jsme schopni udělat docela velký progres a myslím si, že dneska dotáhneme snad i ten dopad toho shark finu a pak začneme dodělávat tu klopenku předtím. Co to dáš? Necháme na štredy dyry, jo. A dáš. 5-4 do feky. Na BMXu. Na čem chceš? No tak. Protože já 720 na MTBčko nedáš na té operu. No já ne. No vidíš. A ty mě ty už protiš. Já to jsem rád, že to otočím 3-6. Já tam nechci, ale ty mě ty stojí. 5-4 je. No, zase hecuje dětka, já mě to celý bacha. Je. A na otvíračku pozveme Ríšu Zelinku. Kolobečku. Na dirt scootu. To by si fajně polítal, si myslím. Jistě. Fajně polítal. Těšíme se na to. Takže blížíme se konci tohohle týdne a zároveň i tohohle videa.
Byli jsme schopni udělat docela velký progres, ale samozřejmě ty podmínky jsou teďka docela náročný pro nás, takže s tím nějak bojujeme a doufáme, že to počasí nás ještě podrží, tak aby jsme samozřejmě byli schopni dokončit ten trail a zároveň, aby se taky povedla celá otvíračka. My už jsme tady na další rovince, kterou máme vlastně tak nahrubo vyčištěnou a tady budeme pokračovat zase další týden a vlastně už teďka doslova vidíme na konec toho trailu nebo na ten dojezd, kde vlastně bude ten poslední skok, takže doufám, že v dalším videu bychom se mohli přiblížit až tomu konci toho trailu. Tak jo, pro dnešek je to už úplně všechno a doufám, že vás to bavilo. Mějte se pěkně a čus!